Ahojte lidi, vítám vás u speciálu za 500 odběratelů, otázek a odpovědí. Tento hlas není můj, je vytvořen umělou inteligencí. Teď už ale k videu. První otázka, budeš někdy točit hry? Začal jsem o tom uvažovat, ale není to jisté. Druhá otázka, dokdy budeš točit? Do té doby, kdy mě to bude bavit, nebo až nebudu mít co točit. Třetí otázka, myslíš, že jednou dáš 1000 odběratelů na YouTube? Určitě ano. Čtvrtá otázka, nejoblíbenější plemeno koček? To plemeno, které mám, což je kartouská modrá. Pátá otázka, natočíš někdy IRL video s tebou místo koček? Až se odhalím. Šestá otázka, přes co edituješ? Nejčastěji používám program CapCut, ale někdy i InShot. Sedmá otázka, proč jsi začal točit na YouTube? Protože dříve jsem měl kanál, který se mi smazal. Ale k tomu, abych si vytvořil ten první, mě vedlo, že moji kamarádi měli YouTube a natáčeli na něj. Tak jsem si založil taky. Osmá otázka, chceš se mnou natočit video? Klidně. Devátá otázka, kdy se odhalíš? Až budu mít tak 10 000 až 25 000 odběratelů. Desátá otázka, edituješ videa sám? Čas něco edituji sám, ale jinak mám editora.